Musím vypnout ten brez. A já to věřím a všechno. Ano, já mám vypíšte kočky, promiňte. Já to vím, káčete. Ne! On mě fotí. Dobrý, televize Nová Prima, nebo To je ten nenachcavej, ty vole. To pošli Honzovi, nebo? Nej to blbý. Z ulice lidi sledovat. Prej lidi, vole, jako byl člověk. Ne, promiňte, ale nej to blbý. To můžete získat, jak ukazovali moji účast. Co říkáš? Vždycky nějaký důkazový nebo co. Hej, já ti ukážu jeden e-mail. Snaží se být chytrej. Pozvat vlády, pozvat další. Ty mám ty brejle. Další. Jej, vy jste už vyrostli. Byli jste na Borunka, ani jste se neproslechli. Dáte mi pokoj. Dobrý den, paní. Už jste bez čurno. No. Že on bude čurno, to? A já jsem sám. Vy taky můžete u mě mluvit, paní docentce. Co děláš náhle? Ten zelený. Kdo sedí? Zelený.